Tak dobrý večer. Zdá se, že asi budeme moc pomalu začít. Já možná v průběhu večera budu občas otvírat ty dveře. Budeme rádi, no, tak to rytmicky, jo? Já točím řeštím. Já zase... Nebo bude mít někdo službu, jako těch dveří? Uvidíme. Třeba to nějak zvládnu. Já jsem uvažoval o tom... Já mám takový téma, který bych rád vlastně nanesl. A to téma se týká eposu o Gilgamešovi a určitýho významu, který ten příběh v sobě skrývá z hlediska teda toho, co ta duše. O čem mluví ta duše, protože je to archetypový příběh a překvapivě se týká i dnešních moderních lidí. A vůbec je to zajímavý, že přicházejí lidi, kteří netušejí nic o byzantské kultuře, ani o Babylonu, ani o Římu, ani o Řecku, ani o Etruscích. Přesto v jejich snech se to hemží mytologií tohoto typu. Nikdy nic takového nečetli a ku podivu poměrně zasvěceně jejich duše nastoluje ty témata a někdy i jako s velmi zajímavýma paralelama, který vypadá, jako kdyby ten mýtus prostě měli znát. Oni o něm netušejí a jejich duše ho zná úplně perfektně. To je taková záhada. Ale přesto bych chtěl, než bych se tady do toho pustil, tak přesto jsem chtěl dát možnost, může se stát, že někdo přišel s nějakou otázkou. Nezajímá ho vůbec žádný epos o Gilgamešovi. Honza mi říkal, že už nějak na střední škole se o tom vyprávělo. Takže jsem chtěl ještě dát takovou možnost někomu nebo něčemu, co by tady třeba buď jako přímo viselo ve vzduchu, anebo by bylo pro někoho podstatnější než ten Gilgameš. Takže zhruba asi tak udělejme to tak, že pokud někdo by chtěl odkrýt něco jiného nebo otevřít něco jiného, nech to udělá během následujících asi 30 vteřin. A případně ať mlčí navždy. Buddha se hlásí. Měl jsem sen s Buddhou asi tak před měsícem. Nevím, který to byl. Byl takový, prostě bylo jasný, že to je Buddha. A já, když jsem je jako objevil v mém snu, tak samozřejmě jsem okamžitě toho využil a říkal jsem mu: Buddho, nemáš pro mě nějaké doporučení? A on řekl: praktikuj. Jo. To mi neřek. Řekl mi: praktikuj prostě, jo. No je to pak už pod to skoro by to mělo být jedno, že jo. Takže šance byla. Já ji dožiju, můžu. No výborně. Teď nebo nikdy. Já jsem si na vás teďka xkrát vzpomněla, protože jsem si říkala, že já bych byla pro Pierra možná studijní materiál, jestli bych teda dostala rovnou svěrací kazajku, ale poslední dobou se mi zdá o divokých zvířatech. Zdá se mi bohadech, typu anakonda, ale ty zdá se mi o divokým medvědu. Předevčírem se mi zdálo o panterovi. A zajímavé je, že ty zvířata se ke mně jakoby chovají přátelsky. Většinou to je tak, že spolu nějak jakoby komunikujeme, já je hladím, oni jsou ke mně přátelský. Anakondu hladíte? Taky, ve vodě se tam tak jako spolu mazlíme. Medvěd toho drbu v té huňatý srsti, on má ty drápy, já říkám, ty máš hezký drápy, on veď. Potom pak ten panter, jestli to byl panter, takový ten tečkovaný nebo jaguár, já teď nevím. Ze včeliška na dnešek to byl bílej bulteriér, ale já měla bílou bulteriérku, ta už je na nebesích, takže buď to byla ona, to s těma divokýma zvířatama asi moc nesouvisí, ale chodí mi teďka hrozně často. A velmi koncentrovaně jsem tam ty žraloci pod vodou, ta voda je čistá.
a já na ně koukám a taky se jich jakoby nebojím, ale jsem obezřetná, ne, že bych tam se s nima šla jako celka do vody, to ne, ale říkám si, jako, co tohle to jako znamená, že to chodí takhle teďka koncentrovaně. Možná by stálo za to úplně obecně k tomu říct, že samozřejmě tam, kde se ve snu objevují zvířata anebo vůbec příroda, tak se vlastně objevuje určitá rovina nevědomí. To, že my jsme vytěsnili ze svého prostoru přírodu nebo divoký zvířata, to vůbec neznamená, že je v sobě nemáme nějak přítomný. Indiáni říkají, že každý má určitý typ nějakého šamanského zvířete anebo právě nějakého instinktu, který tímhle způsobem se vlastně manifestuje v těch snech. Takže pro mě by tady to asi byla zpráva o tom, že nějak se vám otvírá nějaká cesta práce s instinktivní vaší úrovní, což je vždycky samozřejmě užitečný. Jo, protože se lidem velmi často může zdát právě o tom, že ty zvířata buď umírají, nebo jsou nemocní, jsou v kleci, někde přivázaný, případně je ohrožujou, takže před nima utíkají, jo, připadají si vlastně, že ty zvířata jsou pro ně nebezpečný, že by je mohli zabít. Řekl bych, že to v podstatě ukazuje většinou na tu fázi, ve které se momentálně člověk nachází, ve vztahu k té instinktivní svojí části. Jo, jak říkám, ta instinktivní část je vlastně, může být klidně i domestikovaná, ale nemůže být nikdy úplně uspaná. Nemůže být nikdy úplně, jako, nebo i uspaná může být, ale nemůže být vygumovaná úplně. To vlastně nejde. A možná by stálo za to ještě k tomu říct, že existují určitý náznaky toho, že když člověk začíná pracovat s nevědomím, tak se postupně může propracovávat vlastně do stále hlubších a hlubších úrovní nevědomí. Tady ta úroveň, o které vy mluvíte, ta by se týkala poměrně ne až tak hluboký úrovně. Je to úroveň, která je relativně blízká vědomí. Asi takhle by se to dalo říct. Jsou to teplokrevní živočichové, savci. U toho hada už je to trochu jiný. Jo? Čím hlouběji se vstupujeme do nevědomí, tím víc se blížíme k něčemu, co už se velmi obtížně ovládá vědomím. Dokonce tam vědomí ani nesahá. Jung někde říká, že právě zvířata typu had už hodně hluboko ukazují na hodně hluboké ponoření do nevědomí. Právě dokonce bych skoro si troufnul říct, že had je takový zvláštní předěl. Předěl mezi tou úrovní nevědomí, kam ještě saháme, kde ještě můžeme sahat svojí reflexí. Mám dojem, že dokonce Steiner hady, on je vlastně vnímá jako chodidla. Jako na lidském těle jim říká, že to jsou chodidla, že odpovídají vlastně chodidlům, tomu kontaktu s tou zemí. A v jistém smyslu už je to poměrně hluboká úroveň nevědomí, taky dost často právě had je zajímavý symbol něčeho jako konfliktu právě mezi hlubším nevědomím a mezi tím, co už je reflektovanější. Většinou tam někde, jako když vezmete oheň a vodu, no tak někde mezi nima je takový to napěťový, ten napěťový moment, jo, kdy tam vlastně to hodně, hodně, hodně může syčet. Takže tam by se dalo říct, že had může reprezentovat konflikt, ale samozřejmě i tvůrčí. Já jsem někde teďka slyšel úžasnou tezi, která se mi strašně líbí, a prej už to měli už ve védských kulturách, tady ta vize byla, že vlastně člověk lidská bytost se pohybuje mezi nebem a zemí, jako mezi kovadlinou a kladivem. Zhruba v podobném smyslu. A tím, že ty energie nás křísají, tak z nás jako vykřesávají vlastně to vědomí. Jo, je to zajímavý. Z určitého pohledu by si člověk občas opravdu mohl připadat jako ta veverka v tom bubnu. Jo, z určitého pohledu. A to by potom mohlo reprezentovat právě něco jako, že některý lidi nemají rádi slovo konflikt, ale v podstatě jako existovat jako lidská bytost vlastně znamená existovat v určitým druhu konfliktu. Je to velmi nepřirozený vlastně existovat jako lidská bytost. Někde říkali, Jaroslav to vždycky hrozně rád říká, jak ty Indiáni jsou úžasní, že neuctívají lidi, ale že uctívají živly. Tak jsem se na to schválně ptal nějakého Indiána,
A on řekl, ano, tak to je. Ale není to vůbec ta romantická představa, kterou my máme. Jo, že Indián neuctívá lidi, to je fakt, jo. Proč by měl uctívat lidi, když lidi jsou v podstatě pitomci, jo? Proč jako bysme měli a když někoho uctíváme, tak z něj ještě uděláme většího pitomce, jo. To je, myslím, docela zjevný. Živly v tomhle smyslu jsou věrný sami sobě, už to je úctyhodný, ale hlavně mi ten Indián říkal, víš, ono s těma živlama je to tak, že aby člověk existoval, je to podobné jako s těma instinktama. Člověk, aby existoval, aby vůbec existoval v tom těle, v tom physis, v tom 3D, tak ty živly tomu musí sloužit. Oni jsou jakoby spoutaný. V podstatě se chovají nepřirozeně. Jo, ten živel nemůže volně proudit tak, jak v té přírodě, ale to tělo a ta duše ho nutí, aby se choval nepřirozeně. Jo, v protikladu vůči své vlastní přirozenosti. A proto mi řekl ten Indián, ty živly jsou tak trochu jako naštvaný. Ty živly jsou tak trošku jako pobouřený, co si ten člověk jako dovolil, že s nima tohle to jako provádí. A proto Indián jim dává ten respekt a tu úctu a to poděkování. Vlastně jakoby tak jako starozákonní žid usmiřuje Jahveho, tak ten Indián usmiřuje ty živly, jo, aby nebyli tak naštvaný, že musí sloužit jeho životu. Takže chtěl bych jako v tomhle smyslu zdůraznit, že ten konflikt není něco, co je tak až hrozná věc. Jo. Patří to k životu, je to vlastně přirozený a spíš jde o to, jak s tím člověk nakládá. A pak je samozřejmě mimořádně zajímavý, to už v těch vašich snech ještě není, nebo už to v nich není, někdy to člověk ani nezachytí. Bývají ještě úrovně, který Jung pak, on říká, že tady to se týká v lidském těle, tý úrovně, kterou můžeme vědomě mít inervovanou, to znamená, že to můžeme nějak ovládat vůlí. Týká se to často červeného svalstva. Zatímco hladký svalstvo odpovídá ještě hlubší úrovni, kde právě už se můžou pohybovat hmyz, červy, nějaký medúzy, jo? Něco, co je ještě... S čím je to jakoby dál vývojově, tím hlubší úrovně nevědomí to zasahuje. A alchymisti šli ještě dál, protože oni v tomhle smyslu se usilovali o to, aby integrovali vše, co je integrovatelný. A proto mají tu představu toho kamene mudrců, kdy se došlo až do anorganické úrovně. Proto, no, máš pravdu. Anorganická úroveň. Jako tam vlastně, jakoby, pomyslně končí ta možnost té integrace. Jo? Proto je to kámen filozofů, proto je to kámen mudrců. Jo, člověk vlastně v tomhle smyslu se propojuje s celým tím stvořením. Ale je zajímavý, jak jste říkal, že ten had má určitou afinitu k chodidlům nebo k nohám, ke spojení se zemí, protože mě poslední půl rok z neznámý příčiny bolely strašně chodidla. Ráno přistávání z postele, než jsem na ty nohy stoupla, mě se pak rozhejbali, tak mě jako i divně křupalo, když říká, co to je artroza, už jako přichází stáří, jenom jsem si říkala, je to z běhu, mám blbý boty na běh, jo, chodím běhat do lesa, tak jestli prostě nevím co, mám si koupit nový boty nebo co. Ale vím, že mě to otralo, že to bylo jako docela nepříjemné. Já jsem tím, ale na to ví, tady přede mnou, že jo, že nekecám. Vím to. A, takže jsme to spolu jako i řešili, no, a vidíte, aby tady had. No, to je zajímavý, že jo, ta souvislost, ten Steiner asi možná opravdu viděl ty souvislosti reálně. A mně se třeba... Mně se, jako, co se týče toho symbolu hada, zdá nesmírně zajímavý, že had sice zároveň personifikuje ten konflikt, protože když se bavíme o tom nebi a zemi, o tom kladivu a o té kovadlině, tak samozřejmě jako málo kdo si to hned tak jako rovnou pochvaluje, že takhle to s ním jako křísá. Jo. Většinou člověk naříká spíš, jakože proč zrovna já? Ale, a to je vlastně ten konflikt, jo, ale protože je to konflikt, jak říkám, mezi protiklady. V podstatě konflikt mezi nějakými protiklady. Ale had je strašně zajímavý v tom, že když ho pozorujete a sledujete jeho message, jeho poselství, tak on právě tím, jak se klikatí, jak se plazí, tak je pořád v obou úrovních těch protikladů. Člověk a jeho vědomí by velice rád namaloval přímku a tou by jako
prošel bez kontaktu s tím, s těma úrovněma, jo, s těma krajníma úrovněma. Zatímco had v tom svém meandrování, v tom svým plíživým, plazivým pohybu, on vlastně permanentně, prakticky neustále, se pořád dotýká obou těch protikladů, jo, levá, pravá, krajní levá, krajní pravá. Jo, jako on to ukazuje, on není jenom personifikace toho konfliktu, on je i zpráva o tom, jak se ten konflikt dá překonat, jo, jakým způsobem ho může překonat člověk. To znamená, že by měl asi naslouchat v tom smyslu, že by neměl být jenom vpravo nebo jenom vlevo, ale že by vlastně měl být i vpravo, i vlevo. Jo, že by se měl naučit být vlastně jaksi v obou těch protikladech zároveň, v těch horizontech, v těch kulminantách, a tím je vlastně propojuje. Jo, tím se dostává vlastně do toho těžiště. A jak říkám, když po téhle stopě se vydáte, tak ona vás může vést vlastně dál a dál. No, mě ty chodidla už teďka nebolej a zajímavý je, že jsem po takovém traumatickém prožitku, co jsme měli v rodině, naštěstí to dobře dopadlo, náš 19-letý syn letos prodělal rakovinu varlete, operaci, dvě chemoterapie, ale zaplať pánbu, jako se z toho dostal, už zase jako pracuje ve fitku a změnil diametrálně svůj život, prostě řekl, ujasnil si, co už nechce a co zase naopak chce. A je zajímavý, že já jsem vlastně během této události, jelikož jsem se 20 let věnovala tými jmenované astrologii, tak já jsem vlastně v tuhle chvíli zjistila, že mi ta astrologie je úplně hodnoplatná, co se týče prostě toho jeho příběhu, že já tam sice můžu vidět, co tam vidím, ale že on, je to na něm, co s tím udělá. A já jako matka můžu dát milion doporučení, tím spíš ještě, že jsem matka, tak to kolikrát bude, hele, já si to stejně udělám, jak budu chtít, jako a prostě a tvoje astrologie, že jdi s tím někam a ty tvoje knížky s tím jdi taky někam a proč si pustím motocrossový videa a prostě nějaký srandy a kde mi bude fajn. Takže já jsem musela se tak jako kousnout těžce jako do zadku a trošku jsem si zavěla teda hubou v zemi, když to takhle řeknu. A přehodnotila jsem situaci a zjistila jsem, že vlastně se dá žít i bez toho docela v pohodě. Že ta astrologie je třeba fajn pomocník na určitý jako věci, že se hodilo mě to spíš k tomu, aby jsme znali ten svůj radix a viděli, jak s ním pracovat, ale nějaké jako prognozování budoucnosti, že stejně jako záleží, jak se tomu člověk postaví. A není to jistý prostě, že i když jako vidíme problém, který tam ten člověk má, tak není jistý, jak to dopadne. A myslím si, že žádný astrolog ani prostě kartář není kompetentní, aby řekl, hele, bude to takhle, jak to bude. Jo, že to vždycky záleží na tom člověku, koho se ten problém jako konkrétně týká. Takže jsem to pustila, nechala jsem to bejt, pomodlila jsem se, děj se vůle boží, kamarádce, pambičkářce, tu jsem vzala na milost a prostě chodidla mě přestaly volat, no. A teď se mi zdá o těch zvířatech, takže to jenom tak jako, tím bych to uzavřela, abych nezdržovala. Dobře. A děkuju za vysvětlení, asi tam souvislost bude, no. Určitě, 100%. Jak říkám, tyhle ty úrovně se vlastně jinak ani zobrazit v podstatě nemůžou. Protože jsou to ty živočišní zvířecí úrovně, které v sobě prostě neseme. Jo, a zastřešujeme jakoby tím svým vědomím. No, já teda zkusím načrtnout to, co jsem měl na mysli pod tou zprávou, kterou ten eposvol Gilgamešovi asi může člověku modernímu říkat. Jo? Nejde teďka o to, aby jsme se na to dívali z pohledu ani archeologického, ani etnografického, ani jaksi historického, protože těch pohledů je samozřejmě mnoho a jsou všechny nesmírně zajímavý. Ale mně se ten příběh zdá vlastně silný pořád. Zvlášť protože jak říká nakonec Eliade, já jsem se dneska na to znovu díval, když ten Eliade tenhle mýtus vlastně uvádí do té souvislosti, ve které on je, v těch sumerských, respektive sumersko-akadských spisech. A on vlastně na konci říká, možná bychom měli mýtus o Gilgamešovi vnímat prostě jako příběh o nezdařené iniciaci. Což je hrozně zajímavý. Každá iniciace nemusí být podařená. Jako my jsme sice zvyklí z pohádek, že mají dobrý konec,
A je to asi proto, protože pohádky bývají původem, že původem těch pohádek bývá zřejmě právě příběh o nějaký iniciaci, nějaký konkrétní, který tím postupným převyprávěním vlastně ztrácí ten individuální charakter a získává ten archetypový, ten obecný. Ale z tohohle pohledu skutečně bych řekl, že stojí za to studovat speciálně teda Babylon, myslím tím ten Sumer a tu sumersko-akkadskou syntézu právě proto, že je to určitý mezník vlastně v dějinách ducha. Protože, a to bych teď řekl jenom do závorky, jo, já jsem velice zvědavý na to, furt to čekám a myslím si, že to nebude dlouho trvat, že my to ještě zažijeme, až se budou přepisovat ty dějiny, protože v tuhle tu chvíli se pořád mluví o tom, že právě nejstarší město je, myslím, Jericho, že, který taky je tam někde v té... Tohleto území, o kterém se teď budeme bavit, je území Mezopotámie, my ho taky v Čechách máme, Meziříčí, dokonce Velké Meziříčí, i Malé. A je to prostě území mezi nějakýma dvouma řekama, kde jakýmsi zvláštním způsobem vlastně vzniká tahle civilizace. Jo? Mluví se o tom, jako, že tam je kořen, jádro této naší civilizace. Ale fakt je ten, že nevím, jestli jste si toho taky všimli, víc a víc takových jakoby dílčích informací ukazuje na to, že nějaký civilizace musely existovat, já to tak zatím odhaduju, asi 30 000 let před Kristem. Pravděpodobně to byla síť po celé planetě. Víc a víc ty archeologové na to narážejí, moc se jim to nelíbí, vždycky to vypadá, že je někde nějaký kopec a když do něj hrábnou, tak ve jsou betonové pyramidy, které nejsme schopni nějak jako rozrušovat a mají takový zvláštní účinky, že tam lidem buď hrabe, nebo nám se nějak spojují s nějakým astrálem a odcházejí tam odsud s nějakýma inkarnacema probuzenýma. Ale o tom se zatím... Ne, že by se o tom úplně mlčelo, že jo, ty vlaštovky se někde jako pohybujou, ale jelikož momentálně žijem v takovým zvláštním velmi temným proudu, kde je všechno určovaný tím mainstreamem, ať je to politika, ať je to kultura, ať je to věda, nebo ať je to třeba dejme tomu jako jakýkoliv druh tady tohohle toho poznávání, je vlastně určovaný tím, co teče tím hlavním korytem. A všechno, co je vedle, tak je jenom tak jako trpěný. Ale přitom to přináší daleko zajímavější informace. Z těch periferních zdrojů. A člověk si toho musí tak sám trochu jako extrapolovat. Takže já budu stejně vycházet zatím z té klasické dnešní, teda z toho názoru, který je momentálně braný jako oficiální, a to ten, že naše civilizace, což je asi fakt, ta naše konkrétní, vzniká někde v tomhletom území a hlavně, což je taky strašně zajímavý, že lidi do té doby, než přišli v Sumeru s vynálezem písma, mimo jiný v Egyptě se objevuje písmo jakoby bez předchozího vývoje. Objevuje se to vlastně současně, jak v Sumeru, tak v Egyptě. V Egyptě je možný pozorovat nějaký předchozí kroky, teda v Sumeru, v Egyptě už potom vůbec ne. Tam je to jako kdyby to rovnou přejali. A spíše, když se na to díváte dneska z pohledu, který připouští i to, že ty lidi přemýšleli, což je jako hezký. Je to příjemný podívat se na naše předky, jakože taky třeba uvažovali. Aspoň trochu, že? Nebyli úplný kreténi. Tak se zdá, že tak, jako se lidé bránili zemědělství, tak se vlastně bránili písmu. A bránili se mu dost dlouho a dost úspěšně. Nechtěli zapisovat, protože nějak věděli, že tam, že jakmile začnou zapisovat věci, tak vzniká prostor mimo přítomnost. Ochuzuje to paměť, ochuzuje to imaginaci, vlastně vytváří to přesně to, co přišlo s tím Sumerem, to znamená nějaký říše. No, najednou se tu objevuje mocenský aspekt, rozdělení společnosti, strukturování, hierarchizace, tyhle ty modely, které tam do té doby právě nebyly. Dokud se nic nezapisovalo, tak všichni žili v přítomnosti, ale taky sranda je to, že si všichni všechno jako docela dobře pamatovali. Neměli s tím takový velký problém. Jo. Nebylo to pro ně tak těžký. No ale najednou se objevují Sumerové. Tam, jak se říká, začínají dějiny, protože Sumerové byli vlastně archiváři, kteří moc dobře věděli, že oni jsou první,
kdo uchovávají, kdo zapisujou pro budoucí generace tyhle ty svoje zprávy. A naprosto zjevně vlastně strukturovali, archivovali a uspořádávali zřejmě dosavadní vědění, jo, dosavadní kult a do toho patří taky mýty. Mně se zdá, že dost zajímavý je i to, a možná to stojí rovnou za to zdůraznit, že Sumerové jsou kulturou, která z našeho pohledu je relativně neproblematická, poměrně homogenní. A když dneska se používá slovo Babylon, určitě to víte, že Bob Marley a vůbec ty Rastafariáni a Rastamani, když použijou slovo Babylon, tak a i v tom starém zákoně, že ta babylonská věž, myslí se tím rozpor, rozporuplnost, zmatenost, chaos, to, jak lidi přestali vlastně sami sobě rozumět. To Sumer sám o sobě ještě nemá, ale objevuje se to v okamžiku, kdy Sumer vlastně se spojuje v takzvanou sumersko-akadskou syntézu, jsou to najednou dva národy, který právě v tom meziříčí jsou jako naměstnaný, musí tam spolu žít a spojují se. Jo, když studujete potom tu jejich mytologii, tak je to i vidět. Já bych tady, tímhle bych se teďka jako nezabýval, protože se mi zdá, že by nás to zbytečně odvádělo od toho, co si myslím, že je to podstatnější, ale je asi dobře říct, že Akadové byli kmen, který přišel od někud z Asie, a je to poprvé, co se protože to je všechno v tom Sumeru vlastně poprvé, jo, jako v těch dějinách, tak je to poprvé, co se na scéně historie objevuje kmen semitský, neboli, jak se později říká, židovský. Jsou to první semitský kmeny, ty Akadové. A mimořádně zajímavý je to, že i když vnímáte třeba určitý mýty, který tradovali Sumerové, a určitý mýty, který tradovali Akadové, jsou si sice podobný, ale ve vyznění je velká odlišnost. A to asi ta, že klasický jako obyvatel té sumerské kultury byl poměrně optimistický, takovej jako se jako užíval toho života, té přítomnosti, tomu, co mu nabízel ten svět. Zatímco Akadové, teda ten semický kmen, přináší to, co je pro tu semickou kulturu typický. A to je určitý druh jakoby úkornosti, jistý tragičnosti a takového zvláštního té obavy. Jo. Já mám hrozně rád klasický židovský takový, můžete to brát jako bonmot, kdy oni říkají, dnešek nás nezajímá. My se modlíme o zítřek. Dnešek už je. Chvějeme se o zítřek. Ten není jistý. Jo. To je klasický pohled, když potom studujete ty prameny, tak opravdu vidíte, že takový to jsem špatný, jsem hříšný, jsem nedostatečný, klaním se před Bohem, abych získal jeho přízeň. To opravdu přichází tady s touhletou větví. A zvláštním způsobem se to mísí a to vytváří teprve tu babylonskou kulturu. Jo, takovou tu, která má v sobě nějaký druh zmatku. Notabene, je to taky, je tam ještě jedna věc, která je dost důležitá, a to je ten vynález toho zemědělství. To znamená, vznikají říše, vznikají hradby, vznikají instituce a vzniká zemědělství. Jo, je to radikální změna dosavadního způsobu existence. Nebudu teď mluvit o jiných, protože ono by to chtělo skoro si tady jako ukázat, jaký měli ten Pantheon a takovýhle věci, ale já myslím, že to bychom tady byli fakt do rána. Já radši se budu soustředit na ten mýtus o tom Gilgamešovi, protože se mi zdá, že na jedné straně existuje jakýsi Pantheon, který je zjevný. Možná bych řekl jenom asi tu hlavní, ten hlavní rozdíl, tak je to zajímavý, když pak člověk se na to dívá z toho historického pohledu. Neboť Bůh, který umírá, je vlastně zavražděn, aby se zrodil, to je poprvé, kdy se tito bohové v těch mýtech objevují s příchodem zemědělské kultury. Eliade má proto nesmírně zajímavé vysvětlení. Do té doby to nebylo. Jo? Jako často se nám říká, že u těch křesťanů, že to je prvně, jo? Co byl jako ten Bůh zabitý, aby se zrodil. Houbelec. Jo? Ještě mnohem dřív se to objevuje. A Eliade má zajímavé vysvětlení, říká, že to je osud toho semena, který ten zemědělec sází do té země. Jo, ono vlastně zemře, je zabito
a zázračně zmnoženým způsobem se vrací zpátky. Proto se taky velmi zdůrazňuje slunovrat, jo, a ten celý ten zemědělský kalendář. To je všechno to, co vlastně se v těch mytologiích tam velmi silně akcentuje. Ale to bych teďka jako vlastně, tím bych teďka nezdržoval. To, co se mně zdá důležitý, je to, že se v tom mýtu o Gilgamešovi bych řekl, že je zvláštní předstupeň třeba řeckých dramat, kdy se ještě zcela nevědomně, nebo ještě téměř zcela nevědomně, ozývá člověk jakožto jednotlivec, jako někdo, kdo žije, uprostřed světa, který je stvořený, jako mezi tím kladivem a mezi tou kovadlinou, a nějak jako se v tom snaží vyznat a snaží se v tom najít nějakou svobodu, přičemž ten Gilgameš je typický hrdina. Typický hrdina, a jak říká Eliade, ten mýtus je vlastně o tom, že pouze hrdinskou cestou není možný dojít k cíli. Jo? Asi tak, proto je ta iniciace nezdařená. Jo? Proto se vlastně nezdařila. Teď jak, kdo je ten Gilgameš? Je to vládce města Uruk? Já jsem právě chtěla říct, jestli to všichni ví, já ne, se k tomu přiznám. Ano. Jako z Gimplu to znám, ale už si nepamatuju, kdybyste řekl jenom trochu tu epiku, aby se to líp jako zasunulo do toho, co říkáte. Já furt si nemůžu vzpomenout, jako jak to s tím Gilgamešem bylo. Teď jsem se do toho zrovna chtěl pustit. Gilgameš je král, je to vládce města Uruk. Ten rozpor je tam naznačený hnedka na začátku, protože v prvních verších je vyzdvihovaný jako král, zachránce, hrdina, spasitel, ten, který přináší světlo, jo, hrdina archetypicky je vlastně ten, který rozstíná světlo a tmu a přináší, nebo rozstíná tmu a přináší světlo. Jo? On je ten, který jakoby do toho takzvaně do toho vnáší to světlo. Takže to je Gilgameš. Zajímavé je, že když potom čteme dál ten příběh, tak je tam ten rozpor zjevný, neboť je přímo řečeno, vysiluje muže těžkou prací a znásilňuje jejich ženy. A jejich děti jaksi nutí taky k nějaký práci. Takže vlastně, ačkoliv je hrdina a zachránce na jedné straně, tak na druhé straně je to taková jako, známe to. A co přináší to světlo jako? To je to, co se vám snažím říct. Použil jsem slovo rozpor. Jo, takže to rozpor. Jo, je v rozporu, sám se sebou v rozporu. Vlastně dneska by člověk řekl, je to typicky neurotická situace. Jo? Levá neví, co dělá pravá. Je to úžasný hrdina a zachránce a zároveň vlastně jako tyran. Tyrannosaurus. Ty lidi, chudáci zoufalí, nějak nevědí přesně, co si jako počít, a jelikož celkem za to v této situaci se člověk poměrně často obrací do toho nebe, odkud přichází to kladivo, tak požádají bohy, jestli by teda nezakročili. Bohové se poradějí a stvořejí obrovského člověka, který se jmenuje Enkidu. A toto jméno znamená ten, který žije v míru se zvěří. Už tady je vlastně zajímavý, jo, zajímavá ta souvislost. Protože Gilgameš jako takovej je světelný hrdina, vidíme z něj jenom tu personu, jenom to, co je v tom světle, jenom to, jakoby, a on sám to ze sebe taky vidí jenom tohle. Jo? A stín nevidí, jo? Právě. Proto ti bohové tvoří ten stín. Proto oni vytvořili stín a vlastně říkají, my pomůžeme těm lidem tím, že tam pošleme ten stín, toho Enkidua, no a ten ho zlikviduje. Zajímavý je, samozřejmě oni tyhle ty příběhy nejsou nikdy moc jako černobílí, nebo nejsou příliš jako plochý, takže jednak se Gilgameš dozvídá o Enkiduovi ze sna, sen mu prozradí, že bohové udělali tohle a pouštějí na ně toho Enkidua. A jednak nějaký lovec přichází z lesa a vypráví Gilgamešovi, že tam viděl toho Enkidua, že to teda fakt je věc. Jo? Takovýho chlapíka jako moc člověk nechce ani potkat. Gilgameš se vydává vstříc Enkiduovi, střetnou se, bojujou. Je to velmi zajímavý, protože Gilgameš zvítězí nad Enkiduem, ale nezabije ho a spřátelí se s ním. A v tom mýtu to potom je tak, že teď teprve
společně s tím stínem, se kterým se spojil, dělá hrdinský skutky. Teď jsou to teprve opravdu hrdinský skutky. Jo? Teď opravdu jako jde do lesa, tam prostě nějaká obluda, která zabíjí poutníky a oni ji fakt zlikvidují. Opravdu pomáhají lidem. Já bych tady řekl, protože se bavíme o tom, že tenhle ten mýtus vlastně se týká hodně jako toho mužského nevědomí, tak samozřejmě pro mužský nevědomí je první iniciační zkouška spojení se stínem. Bez něj není možný vůbec existovat, jo? Tak jak je to naznačený. V podstatě, jestli nedojde ke spojení se stínem, tak ten člověk jako takovej ani jako nemá žádnou skutečnou duchovní existenci. V tomhle případě bychom museli říct, že Gilgamesh první iniciační zkoušku podstoupil velmi úspěšně. Jo, udělal nejlíp, co mohl. Přemohl stín, to znamená, že síla vědomí se ukázala jako mocnější než síla toho stínu, a zároveň se tu proti stínu dál nebojuje, naopak se spojujou a spolupracují. Logicky teda, protože v tom vývoji toho ducha to tak je, ta cesta musí vést dál, musí vést někudy dál. Tady si myslím, že je ta křižovatka. Mnoho mužů, i když už se jim podaří spojit se se stínem a získají určitou prestiž, určitou sílu, tak zůstávají pouze v tom hrdinském módu. To znamená, že nepřipojují tu animu, nepřipojují tu ženskou část. V tomhletom mýtu je to taky naznačený. Přichází bohyně Ištar a říká Gilgamešovi, pojď, vezmeme se. Jo? To znamená, ona mu říká, já jsem ženská stránka, já jsem anima a teď se teda spoj se mnou, když už jsi se spojil s tím Enkiduem. Ta pasáž je dost vtipná, protože on jí jako poměrně neurvale odmítá. Mám dojem, že jí nějak i připomíná to, že ona má ve zvyku ty svoje milence buď kastrovat, anebo je připravit kompletně o život. Takže jí jako říká, to ne, jo. Do toho já nepůjdu. Mám dojem, že i ten Enkidu se jí tak nějak jako trošku posměšně, jako jo, že je to taková trošku hanlivější část, která logicky tu Ištar prostě rozčílí. Jo, ona se prostě, ona nepřijímá tady tu jejich volbu, tady tohleto jejich rozhodnutí. A obrací se, a já bych tady chtěl říct jednu věc, která je naprosto charakteristická a myslím si, že není možný ji nějak obejít. Jakmile nastoupíme na duchovní cestu, pak ta cesta nás vede dál dalšími iniciačními zkouškami, který když podstupujeme, tak posilujeme vlastně svýho ducha a můžeme jít dál a dál. Pokud odmítneme další cestu, tak jako to udělal ten Gilgamesh, potom nutně musí přijít komplikace. Komplikace taky přicházejí. Jo? Ta cesta nemůže vést dál, ona může vést dál přes integraci animy, přes integraci té ženské stránky. Toto bylo odmítnuto, pravděpodobně tenkrát ta představa ani jako nebyla možná. Víte, že tam vlastně někde začíná ta patriarchální kultura, je to z toho i zjevný vlastně. Takže jako nějaký přijímání ženského prvku, to je jako nepředstavitelný v tu dobu. Takže mýtus to říká taky. Ištar nesedí doma jako na židli a nevyšívá výšivky. Obrací se k Bohu, ke svýmu otci, a říká mu, tak něco teda udělej ty, jako jo, zakroč. Přece takhle to nenecháš. A Bůh, nejvyšší Bůh, myslím Enki, že se jmenuje, ten říká, no, proč, jako? Ty jsi mu řekla, ať si tě veme, on ti řekl, že si tě nechce. Tak tím je to vyřešení, ne? Je to typický nejvyšší Bůh, jo. Někdy se těmhle bohům říká Bůh spící. Nech se být rušenej. Jo, on stvořil ten svět, ať si to tady nějak jako funguje, ale ne, neotravujte mě s tím, jo, s vašima peripetiema, s vašima dramatama, prostě to si vyřešte vy tam dole. No, Ištar, protože je poměrně dost mocná, tak mu řekne, dobře, ty nevyhovíš mě a já vyvedu z podsvětí mrtvé. A to bude mela. No, tam i ten Henky trošku zaváhá a říká si, no, to je poměrně silná páka, takže ji vyhoví. Stvoří nebeského býka, který ho pošle na ten Uruk.
je tam krásný obraz, že při pouhém zabučení býka padají stovky bojovníků rovnou mrtvých. Jako. Ještě ani nedošlo k žádnému střetu. Přesto, a to je právě strašně zajímavý, tady je vlastně ukázaný ten, ta síla toho regresu. Jo. Někdo si třeba myslí, že tím, že prosadil svoji vůli, že vlastně vyhrál. Jo. I tady to tak vypadá. Vlastně Enkidu a Gilgamesh zabijou toho býka. Oni se na něj vrhnou, Enkidu ho myslím chytne nějak za ocas nebo co, Gilgamesh mu propíchne šíji, bejk padne, Ištar to sleduje z hradeb, taková nějaká frustrovaná. A v tuhletu chvíli je velmi zajímavý moment, který se někdy právě těm hrdinům může odehrávat i jako v té duši a v tom srdci, že totiž Enkidu, opojený tím vítězstvím, jakoby vede najednou dál tu cestu. Já vždycky každému říkám, když už integrujete stín, když už jste ho postavili sobě jako obok, to znamená, že je to vlastně vaše partnerská energie, to je skvělá věc, protože už vlastně pracujete efektivněji se svojí duševní energií. Ale nikdy nedopustíte, aby stín se stal vůdčím prvkem. Aby on byl ten, kdo ukazuje cestu. To vede vždycky jenom do bažiny. Jo? Stín nemůže sám, protože on prostě ne... Že jo? Může svítit světlo. Vědomí. Vědomí je světlo. To může jako hledat cestu. Stín nikoli. Jo? Stín nemůže být vedoucím prvkem. V tuto chvíli ale opojený Enkidu vytrhne kýtu nebeskému býkovi s posměšnými nadávkami, jí vrhne tý bohyni do obličeje. Tak. Zdá se, že prostě všechno v pořádku, vyhráli, zvítězili, zaradujou se a v noci má Enkidu sen, že jej bohové odsoudili k smrti. Tam se láme celý ten příběh, protože skutečně Enkidu onemocní během 7 dnů, umírá. Myslím si, že kdybychom hledali v současné době paralelu, tak je to ten moment, kdy člověk teda se nepřestane vyvíjet a asi potom ten stín už odargumentuje. Prostě už ho nemá. Jo? Svině jsou všude okolo, člověka už to ani nerozčiluje, dřív ho to jako rozčilovalo, protože svůj stín neznal, teď už ho to ani nerozčiluje, teď se s tím prostě smíří, rezignuje a řekne, hele, to je prostě vajzlu, to nemá žádný smysl, to je. Já si tady sednu a počkám, jako. Jo, až nějak, já nevím co, až zhasnou třeba. Stín umírá. Enkidu umírá. Gilgamesh je z toho úplně zoufalej, nešťastnej a zprvu odmítá připustit, že by to tak vůbec bylo. Naříká nad tou mrtvolou, nechce ho ani pohřbít, pohřbí ho teprve, on ho chce oživit tím náskem, jo. Teď vidí, že jako vůbec to nějak nefunguje. Nakonec ho musí pohřbít, protože už jsou tam nějaký známky toho rozkladu. A od téhletý chvíle Gilgamesh, a je to přesná, taky je to výborný v tom momentě, mám dojem, že Jung někde má krásnou myšlenku, říká, všimněte si, že vždycky, když vypustíme ze svýho světa jakoby stvořitelskou sílu, to znamená tu, která nás přesahuje a před kterou bychom měli naopak se sklánět, vždycky, když tohle uděláme, tak se náhradním způsobem ta síla vytvoří, vrátí se někudy jinudy a vždycky se vrátí jako fascinace, jako fanatismus. Jung má výborný termín, náhradní výtvor. Je to něco, skrze co člověk potom náhradně hledá tu cestu k tomu, co ho převyšuje. Jestli to je Hitlerova představa nadřazený rasy, jestli to je Hegelova představa ideálu nebo ideje, jestli to je u Schopenhauera představa vůle, jo? Všude najdeme v těchto směrech, v těchto momentech, že víme, že u Nietzscheho je to představa nad člověka. Je to vždycky něco, co svědčí o tom, že se to vytěsněné vrací zpět. Jo? To znamená, že člověk začne být posedlej určitou představou, určitým typem energie. Úplně stejně je Gilgamesh posedlej nesmrtelností. On říká, můj bratr, můj přítel Enkidu je mrtev. Všude kolem sebe vidím jenom smrt, jenom zkázu, jenom cestu vlastně do hrobu. To nehodlám přijmout.
tohle nehodlám přijmout. Takhle já prostě žít nebudu. To radši, ať umřu hned. Protože jestli mám žít s tím, že prostě mám někdy potom umřít, tak mě život nezajímá. Pro mě život je nesmyslný. Pouze pokud bych našel nesmrtelnost. To je jako těžká věc. Jak říká Jarda Dušek, smrti unikne tak jeden člověk za 2000 let. V době Gilgameše se ještě ani nenarodil. Ale přece jenom i v téhletý mytologii, i v tomhletom světě duchovním, babylonským, je představa. Je tam dokonce představa potopy. Už oni mají představu prvotní potopy, kdy bohové spláchli prostě celý ten lidský svět. Ale je tam člověk, který se jmenuje Utana Pištim, který to přežil. Jo, který podobně jako Noé, je to analogie Noého, který prostě přežil tu potopu velmi podobným způsobem. Konec konců ta představa té potopy je taky strašně zajímavá, protože já bych řekl, že ať už to má nějakou, on ty lidi furt hledají, že ten předobraz v té archeologii nebo v té historii té planety, ale myslím si, že potopa je přesně ten moment, který bych já označil jako psychózu. Psychóza a potopa je prakticky totéž. Je to stav, ve kterém se nevědomí převalí přes vaše vědomí a v podstatě ho normálně spláchne. Myslím si, že mytologicky ten obraz je velmi přesný. Je to to, co tomu opravdu odpovídá. A je taky velmi zajímavý, možná jste si všimli, že Noé, vlastně, který to zachytil, je ta duchovní, ta bytostná část člověku, která hledá to vyvýšené místo nějakého nadhledu, někde, kde něco jako uvidí a kde integruje zase zvířata. Integruje vlastně ty původní energie, vede je tam v páru. Nevím, proč si to všichni vědí vždycky, no ne všichni, ale množství vědců si tohle vždycky představuje jako fakticky. Jakože takhle to fakt bylo, ta loď, a že tam tahal prostě ty zvířata. Opravdu, mě by zajímalo, kdyby někdo provedl jenom jako krátký pokus něčeho takového. Jako, proč se na to nepodíváme tak, že právě ty živočišní energie spojujeme v sobě a díky téhletý práci se stáváme nesmrtelnýma. Jo? Číňani, že jo, ve svém tajemství zlatého květu říkají slunce, proti nám slunce je vlastně nesmrtelný a věčný. Ale ten, kdo správným způsobem pracuje se svojí bytostnou energií, pro něj slunce začne být jako legrační lampion. Jo, protože se blíží té skutečné nesmrtelnosti, tomu skutečné energii. No jo, tak to je Utana Pištim, ten to zvládnul, ten tam je takhle jako naznačený. On a jeho žena žijou v zemi, která je zemí jakoby rajskou. Jo, tam je bohové Ursuly a tam oni si žijou ve věčném míru a ve věčné harmonii. Gilgamesh se rozhodl, že teda tam jako půjde, s tím Utana Pištimem se nějak domluvějí a prostě to jako, od něj on získá tu nesmrtelnost. Když ji Utana Pištim má, tak mu ji může dát. Tady teprve začíná nesmírně zajímavá cesta, která je fakt iniciační, protože prochází branou, kterou střeží štírové, jsou to lidé štírové. Zajímavý je, že tam je velice dobře ukazovaný ten nepoměr, protože před těma lidma štírama, před těma strážcema týhletý brány, ten Gilgamesh si prostě klekne hlavou do prachu a naříká, jak je úplně zoufalý a že vůbec s nima nemůže ani trošku se poměřovat. Což oni jako ocenějí tím, že mu tu cestu otevřou. Takže prochází nějakým tunelem, vyjde na druhé straně, tam je jakási Siduri, tuším, že se jmenuje Víla, Siduri. A tam mu říká, co blbneš, o co se snažíš, o co ti jde? A on říká, já chci nesmrtelnost. Ne? Fakt jo, proč? Vrať se domů, užívej dnů, které máš, jídla, ženy, děti, užívej toho, co ti prostě tady ten svět nabízí. To ne, chci nesmrtelnost a hotovo. Takže se setká s převozníkem, který ho konečně převeze tam na ten svět, ve kterém žije teda ten Utana Pištim a jeho žena. Utana Pištim chvilku jako mu trvá, než pochopí, co tyhle ten chlapík vlastně po něm chce. A pak říká, dobře, jestli je to tak, tak 7 nocí a 6 dní bdi. Vydrž vzhůru. Eliade k tomu hezky poznamenává, to je jedna z nejtvrdších iniciačních zkoušek.
jo, kdy člověk svým vědomím má vlastně překonat tu sílu, která ho stvořila, a stát se teda tím nesmrtelným, tím, který bdí, jo, uprostřed této energie. Myslím si, že tam velice vtipný moment, kdy Gilgamesh ve chvíli, kdy jako řekne ano, dobře, zahajuje zkoušku, tak okamžitě usíná a spí 6 dní a 7 nocí. Načež ho Utana Pištin probudí a on mu říká, proč mě budíš, sotva jsem usnul. Právě jsem trochu zaklimbal a ty mě budíš. Prostě je zjevné, že ten lidský prvek vůči tomu prvku božskému je vlastně spíše zoufalej, groteskní, komický a vlastně nemůže se s ním nějakým způsobem poměřovat. Zajímavý je, že tady do toho znovu vstoupí ženský prvek v podobě ženy Utana Piština, která řekne, a tak mu to rostlinu, ty nesmrtelnosti dej. Jako, když už vážil takovou cestu, když už má tak ušoupaný boty, tak prostě mu to dej. No. Ženský hodný, jo. Takový jako soucitný. Dobře, řekne mu, na dně moře, tam a tam je ta rostlina, Gilgamesh se tam ponoří, získá tu rostlinu nesmrtelnosti a šťastně se vrací domů. Tam by samozřejmě bychom byli rádi, kdyby ten příběh končil. Avšak ten příběh tam nekončí, protože Gilgamesh jak takhle spěje ke svému domovu, tak je najednou vidí někde nějaký jezero, říká si, tady se vykoupu, trošku spláchnu ze sebe ten prach té cesty, tak se jde vykoupat, kolem se plazí had a rostlinu mu sežere a rovnou se znovu zrodí. Jo, je to tam naznačené tím, že rovnou vymění kůži. Jo, on se teda omladí, ten had. Člověk by si řekl, chudák Gilgamesh, prostě maká jak otrok. A on z toho prostě, ty je ten had. Ten sklidí vlastně to ovoce týhletý šílený práce. A jak říkám, Eliade má k tomu tu hezkou poznámku, když říká, že jako kdyby přes tu propast času, jako kdyby k nám tady tímhletím příběhem, kterým přichází veliké množství zpráv a veliké množství souvislostí, tak možná, že ta nejpodstatnější pro mnoho, a možná, že dneska už to nejsou jenom muži, že dneska už jsou to i ženy, které taky se stávají hrdinkama a nebyly to jenom 50. leta, kdy jsme tady měli údernice. Že bychom možná měli si z toho vzít aspoň tu ponaučení, že pouhej hrdinský přístup k věcem, tedy tam, kde je vůle, tam je cesta, takový to jako procputo prostě, že by možná asi stálo za to se zamyslet nad tím, že to nestačí, že tohle vlastně je málo. Že to je velmi málo na to, aby člověk mohl dojít skutečně k nějakému hlubšímu naplnění, k nějaký skutečnější harmonizaci, že přece jen k tomu potřebuje právě ještě nějaký zličtění a on ten hrdina vlastně moc lidský není. A čím víc jako bojuje, čím víc se zatvrzuje a čím víc je na ten výkon vlastně soustředěný, tím víc se mu to stává samoučelem. Někde jsem slyšel úžasnou větu, kterou právě říká nějaký bojovník, aby se odlišil od těch ostatních a říká jim, víte, skutečný bojovník bojuje právě pro ten mír, který chce nastolit. A ne potom pro tu válku. Jo. Já mám vždycky, v tomhle mě napadá ten Che Guevara, který se tak zamiloval do té revoluce, že už potom vlastně nějak jinak ani žít nemohl. Jo, že ho to vlastně taky muselo nutně dovést nějakému konci, který byl takový tragický a možná i trochu nesmyslný, protože co měl dělat jinýho? Už musel jenom bojovat, protože bylo jasný, že dokud jako, ještě jak říká někde Jung, dokud se ještě někdo hejbe, tak se musí střílet. Takže jenom jsem tak chtěl vlastně přiblížit to, že a možná, že tyhle ty staré mýty, že jsou jako mnohem zajímavější než takový ty novější, právě proto, že jakoby v nich bylo to poselství toho primitiva, toho přírodního člověka, který možná mnohem déle, než si dovedeme představit, rozvíjel tyhle ty příběhy, respektive nějakou sílu. A jako kdyby
pro mě aspoň, když bych o tom uvažoval v těch nejširších souvislostech, jako kdyby v tom byl ten kód té civilizace, té naší vlastně. Jo, jako kdyby ten Gilgamesh byl vlastně už dneska manifestovaný nějakým tím nadnárodním koncernem vlastně, jo, který taky neumí vlastně nic jiného, než jenom hrdinsky něco dobejvat a vykořisťovat a vlastně přemáhat a vítězit, ale tak zoufale mu chybí vlastně něco ličtějšího, něco pomalejšího, menšího, normálnějšího, že už to začíná být jako zjevný. Jakoby tento kód, který v tom prvním mýtu, kde se jakoby objevuje ten člověk uprostřed toho celého procesu, jako kdyby to tam někde bylo naznačené. A mně se moc líbilo, co mi říkal, tím bych si uzavřel ten výklad, než se pustíme do debaty, co mi říkal jeden kamarád, říkal mi, víš, proč civilizace končí? Říkám, nevím, proč jako končí, no, končí všechny, že jo. Evidentně zatím skončili všechny, no? Protože jsou nepoučitelný. Civilizace jsou nepoučitelné, jako ten Gilgamesh. No, ty civilizace jsou vlastně nepoučitelné. A já jsem říkal, to je zajímavý, viď? Civilizace jsou nepoučitelné, ale jednotlivec ve vzácném případě poučitelný je. A on říkal přesně. A teď mi řekni, kde vede hranice mezi jednotlivcem a civilizací. Jo, to je ta otázka vlastně. Jo. Já si myslím, že to je taková ta nejprovokativnější, jo, taková ta nejbolestnější otázka, jako do jaký míry člověk je. Mě to říkal ten náš kolega z divadla, který je sociolog, on říkal, že se mu nejvíc líbí, že ho hodně oslovuje jedna teorie, která říká, že dnešní člověk je monstrum. Monstrum. Já říkám, ty vole, jak to myslíš, jako monstrum? Já jsem taky monstrum. Člověk je monstrum, protože člověk už není jenom to, jak se narodil, nahatej prostě, jo. Člověk je ta dálnice, ten mrakodrap, to letadlo, jo, to v tom vesmíru prostě, všechny ty věci. To je všechno vlastně, jakoby, v jistém smyslu, to je to monstrum, jo, to je to, co člověka dělá to monstrum. A jak se teda má stát ze zpátky tím člověkem, jo, když zároveň je tím monstrem? Já osobně vnímám to tady, jo, to poselství, takový to jako přes ty věky, jako kdyby k nám přicházelo a skoro si troufám říct, že pokud se v tomhle smyslu jako nepoučí, ale teď kdo? Civilizace asi ne, když je nepoučitelná. A jednotlivec, jako jak ho odlišíte od té civilizace? Jo, je to takový... Myslím, že těch nejasností je tam poměrně dost. A ještě v tom musíme 24 hodin denně se pohybovat. Tak má k tomu někdo něco? No, já mám teda. Já jsem byla teďka o víkendu na semináři na utváření společenství, kde bylo vlastně definováno, že byly tam nějaké jenom určitý pravidla a že společenství je skupina lidí, kteří nic nevyčlenujou a všechno zahrnou. A nádherný na tom bylo to, že jsme měli teda mluvit pouze, když cítíme pohnutku, a krásný bylo to, že vlastně jsem zjistila, že nejvíc škodlivý bylo, když tam někdo začal rozumovat, jakoby učit. Ano. A já jsem lektorka. A vy přednášíte. A já jsem najednou došla k tomu, jestli tím, že učím, a dokonce to lidi říkají, že to chtějí slyšet a děkujou mi a že jim to otevřelo oči a blablabla, je to nádherný, jestli tím nejvíc jako neškodím. Jako, jestli to učení není ten Gilgamesh, co dělá to hrdinské, to a vlastně nakonec by bylo nejjednodušší to prostě nechat bejt a být jenom autentický a čekat, až se všichni připojí k té autentičnosti s ním. No to se nedožije, to je, hlavně čekáme. No tak ne. Maťa, že jsem to. Ano. Maťa to vidí taky. Taky mám tu otázku, no. Ta otázka je, jestli to učení může být škodlivý, včetně přednášení a tak. Já bych řekl, že asi nejpodstatnější je, protože tady tu otázku by si člověk měl klást několikrát denně. Zvlášť to, čím se člověk zabývá, to by měl jako hodně prověřovat. Pro mě zatím asi nejlíp na to odpověděl ten Jean-Claude Carrière, scénarista, který spolupracoval s Louisem Buñuelem a je opravdu, myslím, že jeho kniha, která tady vyšla, se jmenuje Vyprávět příběh. Nádherná kniha.
On tam říká, že mluvit k druhým lidem je v podstatě nehoráznost. Že je to v podstatě nehoráznost, protože poutáte tu pozornost a tak dále. Ale že to je ospravedlnitelný v jednom jediném případě, a to je ten, že opravdu těm lidem chcete něco dát. A já si myslím, že jako tohle by měl člověk mít na srdci a měl by to mít ve svém srdci, když se vůbec pouští do takové nehoráznosti. Jo. Ale jinak si myslím, ať si to každý řeší, jak chce, jo. Protože na druhou stranu, ještě bych k tomu jenom dořekl, jo, že jako hodně často se děje, že lidi třeba ty druhý lidi podceňujou. Úplně stejně často se děje, že přeceňujou. A oba tyhle extrémy jsou prostě nesmyslný, jo. Já bych řekl, že když se postavíte někam, si uděláte stánek a prostě řeknete, tady mám čaj a já vám prodám čaj, když ho budete chtít, tak prostě, tak ten, koho čaj nezajímá, tak prostě normálně půjde dál, že jo. A někdo, kdo má zrovna chuť na čaj, tak prostě přijde a dá si čaj, jo. A taky by člověk mohl říct, no, jako nutíš těm lidem ten čaj, jako když se na to bacha, no. Já bych zase jakoby v tomhle smyslu, spíš bych hledal tu cestu, jak nebejt tím monstrem, jak míň bejt monstrem a víc člověkem. Jo, jako v týhle, ale jak říkám, to naprosto sdílím vaše pochybnosti a zdaleka na ně nemám definitivní odpověď. To je možná to nejlepší. Můžu se zeptat, jak jste tam zmiňoval o tom stínu, jak tam byla řeč, mě by strašně zajímalo, jak vypadá člověk, nebo jak se chová člověk, když ten stín je ten partner, jak jste říkal. Myslíte, když ten svůj stín promítnu do partnera, jo? Ne, když ho mám, když ho... Aha, jo, rozumím, když rozumím. Ho mám jako toho partnera nějak s ním, jak už ho mám nějak asi dobře nastavený, jestli jsem to dobře pochopil. Ano, ano. Jak to vypadá, jak se to může představit? Já hlavně asi bych musel znovu k tomu poznamenat, že jako mužský přístup ke stínu a ženský je prostě jiný. Že právě proto i v tomhletom mýtu ten problém zpočátku manifestuje muž, který nezná svůj stín, a proto bohové musí stvořit Enkidu a musí mu ho poslat do cesty, aby se střetl se svým stínem. Nedávno se teďka, nevím, jestli si úplně vybavím ten detail, ale byli u mě na konzultaci muž a žena, partneři, a mluvili o nějakém problému, který se jich týkal obou. A přesně, jo, z toho, co říkal ten muž, bylo zjevný, že je jako pobouřený tím, že vůbec někde někdo mu skříží jako cestu. Jak je to hrozná věc, jo? Protože buď to musím vymítit, musím proti tomu bojovat, nebo se musím naopak schovat, aby se mi to neopakovalo, aby se taková věc jako nemohla stát. A ona nějak jako, teď mi to bohužel uniká, jo? Jak to vlastně ona řekla, ale v podstatě řekla, no konec konců to, co vám řekne žena. Jo? To víte, hold, prostě tyhle ty věci na světě jsou, máme i stránky, které jsou pěkné, ale taky stejně tak dobře máme i stránky, které prostě pěkný nejsou. No, to znamená, že jako v tomhle ten rozdíl mezi mužským a ženským přístupem je radikálně odlišný. Žena vlastně nebejvá tolik ohrožená stínem. Ona je s ním jako kdyby spřátelená rovnou. Jo, dneska teda, taky jak říkám, může se i ženě stát, že se nechá vtahnout do toho mužského světa, ale pokud žena začne mít problém, který vypadá jako stín, tak zatím stojí animus, který je vlastně agresivní a takový jako temnej vlastně a takový zvláštně jako natuplej. Takže tady to, na co se ptáte, myslím, že je jako velký a skutečně často opravdu hodně velký problém mužů, aby vůbec připustili, že mají v sobě ne úplně všecko tak jako perfektní a že možná v něčem i jako jsou trochu horší než třeba i ta jejich žena. To když jako připustí, tak tím se vlastně ten stín stává jejich, jako jim stojí po boku a už nestojí v přímém protikladu proti ním. A myslím si, že to někde to řekl skvěle Jung, když říká, muž svojí povahou, svojí přirozeností a taky společností je vlastně nucen usilovat o dokonalost.
Jenže, čím je dokonalejší, tím je neúplnější. Protože aby mohl být dokonalý, tak musí vlastně čistit ty věci, které jsou špinavé. Jako, jo, ty, které právě nezapadají do toho obrazu té dokonalosti. A co má teda dělat s tím zbytkem? Ten musí prostě, to se zbavuje, že jo? Jo, to znamená, že z něj potom vzniká větší a větší a silnější stín a ten stojí proti němu. Jo, proto já vždycky radši uvádím ten konkrétní příklad toho opačného případu, o kterém mluvíte vy, že ten muž je vlastně už v podstatě rozhořený, ale pořád to vůbec netuší. Až v další vteřině rozbije někomu auto nebo obchod, začne házet tam po někom nějaké věci. Ještě v poslední chvíli stále jako vysvětluje, jak věci jako by měly být. Jak on si to teda představuje. Jo? A vteřinu na to už se promění ve zvíře v ten stín, jo? Který tam teda jako řádí. On potom říká, to jsem nebyl já. Jo? Tenhle ten chlapík to zrovna říkal, do mě vjel čert. Do mě vjel čert prostě. Jo? Nemohl by do něj vjet čert, kdyby o něm věděl, kdyby ho měl po svém boku, protože to by spolu jaksi to vyřešili právě partnersky. Jo? Ale znovu to zdůrazňuju. Ženy i v tom dnešním divném světě pořád jsou ženy daleko přirozenější a nejsou zdaleka tak ohrožený stínem. Spíš je to opačně, znovu to zopakuju, vím, že to říkám často. Spíš je to opačně tak, že muž, jak je neodolatelně puzený k tomu, aby se zbavil svýho stínu, tak ho hodí tam, kde je jako nejblíž to možný. A to samozřejmě je jeho žena. Jo, která nese v klidu svůj vlastní stín a tak se zdá, že proč by nemohla nést i stín toho svýho muže. Protože je nějaká taková pomalejší, taková blbější, taková nevstřícnější, prostě celkově jako taková náladová. A taky se s ní blbě mluví, špatně vysvětluje. Jako. A co neřastí, můžou to být taky jako by stíny naše? Samozřejmě. Všechno méně cený spadá do stínu. Jo, když vlastně, když by člověk přemýšlel o tom, jak ten stín vlastně vzniká, tak ono je to jednoduchý, že jo. Původně jsme v určitém stavu, který bych označil jako primitivní, vůbec tím nemyslím nic špatného. Jo, jako ten had. Jako had by asi taky moc stínu nevrhal. Jo, je prostě jako na zemi. Ale v momentě, kdy jako se vzvednu od té země, tak okamžitě vzniká stín. Jo, já už jsem někde, ale moje setrvačná síla, ta, která ještě zůstává méněcená, ta zůstává tam někde, není tam se mnou ještě, ale svádivě mě tahne k sobě, zpátky. Protože ono, možná dobře se to dá pozorovat u malých dětí, který už jako chodí po dvou, když jsou po čtyřech, že jo, to je švůň, to je rychlost, to je prostě běhá jako blesk. Pak tak jako zkoušej to na těch dvou, tak trošku jako vrávoraje, ještě to pro ně není jednoduchý. A dokud to nemají dobře zaběhaný, tak když se dostanou mezi děti, které chodí ještě po čtyřech, okamžitě na čtyřech. Málo kdy pozorujete, že by tenhle ten inspiroval tamty. Že by si vstali a jako najednou všichni chodili po dvou, jo? Ne, tady ten rovnou je taky na čtyřech. Cítí se bezpečně, je to jistější. A takhle vlastně pracuje ten stín, jo? On mě jako stahuje zpět. Možná by stálo za to, když už se tímhle tím zabýváme, k tomu ještě říct, že stín není jenom stín temnej, ten takovej ten méně cenej a neřestnej, je ještě zajímavý stín, kterýho si lidi často většinou nevšimnou, že ho taky mají. A to je stín pozitivní, světelný. Většinou si toho hnedka nevšimneme. Ale to je ten stín, který reprezentuje můj potenciál, který už bych měl vlastně žít, ale myslím si, že nemůžu. Myslím si, že ještě ne, jako. Takhle dobrý, to ne, to já ještě ne. Většinou se pak objevuje i ve snech, i v životě to bude ten někdo, kdo nějaký mistr, příklad, nebo jo, jako někdo, ke komu to se jako vzhlíží a říkám si, ten už to má zpracovaný, to já ještě ne. Ale jenom tím, že už mám tenhle ten vztah, nějaký fascinace a nějaký projekce, tak to znamená, že on reprezentuje můj pozitivní stín. Hrozně hezky to je, myslím, ukázaný v Tolkienovi, kde temný stín je Frodo, je tady Frodo jako hrdina, jak se jmenuje, Glum, i je to na tom jeho vývoji zjevný, že byl člověk a stal se postupně takovou tou divnou bytostí, že jo, takovou tou jako amorfně plíživou,
A zároveň je tam Sam, jestli si ho vybavíte, kterýmu mám dojem, že i ten černokněžník, ten čaroděj, on mu říká, ty ho provázej všude a když bude zlé, tak mi za něj ručíš. Jo. On dokonce, já tam miluju tu scénu, kdy ten Frodo chce ujet tomu Samovi a ten je na lodi, že jo, na vodě a Sam prostě, ačkoliv nemůže vůbec plavat, tak jde za ním. Jo. On by se utopil. To on jako neřeší. Nakonec koneckonců víte, že ten cíl vlastně je završený tím, že sám toho Froda tam odnese. Jo, ten Frodo už nemůže ani poslejch tam prostě jít, ten sám ho tam odnese. A to je pozitivní stín, jo, to je to, co člověk se ještě obává žít, ale už by to měl žít. Jakmile to začne žít, tak to přestane být oddělený stín, jo, přestane to být od něj oddělený. Taky se to vlastně integruje a patří to, náleží to k němu. Takže celkově, já říkám, jednoduše bych to řekl takhle, no, prostě uvidět tyhle ty energie a prostě se s nima nějak propojit. Tak, aby nestáli proti mně v opozici, ale aby stáli vedle mě po boku. A myslím si, že ten problém, který jako ženy nemusí řešit se stínem, tak ten potom teda řeší s tím animem. Jo, to potom si myslím, že když ten... Proto možná, jestli máte takovouhle zkušenost, ten muž, který už do jistý míry integroval stín, teprve opravdu může začít rozumět aspoň trochu ženskému světu, protože ty ženy s tím animem bojují vlastně od jak živa, víceméně od útlýho dětství. Jo, je to pro ně jako jakýsi zvláštní problém. Zatímco tomu muži, ten muž dokud jako projekuje s tím do vnějšího světa, tak si říká, tyhle, co je, jako, co vyvádí. Jako, se na ní někdo blbě podíval, no a co? Jako. Házel po ní šutry, neházel, že jo? A pak to začne chápat. Jo, pak to teprve začne chápat, že přece jenom i tyhle věci jsou podstatné. To třeba, jak se k sobě ty lidi chovají do té doby, jako nadával ti, byl na tebe zprostý. No ne, ale jako, to, co prostě posílal do toho prostoru, bylo příšerný. Posílal něco do prostoru, jo. Co tam jako posílal? Pisy ti posílal? Jo, jako, ten muž to nechápe, ale pak to začne chápat. Pak teprve mu to začne docházet, že to taky vlastně podstatný je. Jo, je to trochu srozumitelný aspoň. Jo. Celkově bych řekl jednoduše, že muž, který začíná integrovat stín, tak přestane být v tak velkém napětí a hlavně přestane být tak jakoby zaujatý tou jedinou myšlenkou, totiž toho dobrý, špatný, správňák, hovado, debil. Jo, jako už přestane ten svět mít černobílej prostě. Začne ho trochu víc vnímat v tom plastičtějším, barvitějším obrazu. Můžu se ptát, myslíte si, že máte rád toho Junga, že ten, nebo teda nemáte, jakože hodně mít. Mám ho rád. Já mě ho mám rád, ale jakože ještě mě zajímá, jestli v té době, kdy ten Jung měl vztah s tou paní Špilarénovou, jestli to byla jeho anima ona, a on to jako nedal, protože ještě byl jako mladý, nebo ta jeho žena. To bychom se asi potřebovali zeptat jeho, no. Já vycházím z toho, že on se o tom nikde nezmiňoval. To znamená, že... No, protože to asi nechtěl zmiňovat. Já si myslím, přesně. To bych respektoval jako ten jeho vzkáz, jo. Jako, co je vám do toho? To je moje věc. Když o tom jako píše, tak by to mohl použít jako... Já vám to neberu. No tak ani to si myslíte, ne? Já mám... No, myslím si to hodně, ale... Taky je to celkem za to moje věc, ale... Zvlášť, co se týče tady toho, ale mně se líbí v této souvislosti taková... On to, já myslím, že o tu Špilreinovou ani tolik nešlo. Ona je taková hodně jako akcentovaná, jako taková ta první milenka, jo, se kterou on tak jako ulítnul, ale ve skutečnosti myslím, že mnohem podstatnější byla ta Toni Wolfová, která celý život byla jeho oficiální druhou partnerkou. Jo, on, to jako ve stáří tamtu? Já nemyslím, že by to bylo kdo ví jak ve stáří. Ona teda obě umřeli dřív než on, no. Jak manželka, tak Toni Wolfová. Ale celkem za to myslím, že ten vztah s tou Toni Wolfovou naprosto oficiálně udržoval desítky let. No, to byla jeho druhá oficiální partnerka.
Dokonce mi říkal nějaký znalec jeho života, že v neděli chodil Jung za Tony Wolfovou a ve středu chodila Tony Wolfová za Jungem, přičemž paní Emma se sebrala a vyklidila pole. Jo, takhle to tam bylo. Paní Emma teda nakonec jí zkosila rakovina žaludku, takže prostě asi to jako nebylo jednoduchý sousto ke strávení. Ale já bych, tyhle ty všechny domněnky jsou nesmírně zajímavý a určitě stojí za to se jima zabývat, zvlášť pokud je člověk ještě schopný si jedat do souvislosti sám se sebou, jo, a se svým vlastním životem. Ale mně se na tom líbí jedna věc. Ten Jung v době, kdy právě řešil tyhle otázky s animou, a jak říkám, ta Spielreinová podle mě tato jenom spustila. Jo, pak spíš, podle mě největší úlet prý on měl, to mi jak říkal ten jeho znalec života, že přijel z nějakého semináře Jung s nějakou takovou paní a řekl svojí ženě, to je moje mystická sestra a ta teďka s náma tady bude žít. Asi měl jako asi taky, tak když o tom mluví, tak asi nemluví o tom teoreticky, že musel něco taky zažít jako prakticky. Když říká o tom, že zvládnout nápor nevědomí je někdy opravdu nadlidský úkol, tak to si nepřečetl jako v příručce. Jo, to, na to fakt přišel. A možná i s pomocí té manželky potom. Ale jak říkám, stabilizovalo se to nakonec v tom, že nějak se prostě dohodli, a on měl teda tuhle tu oficiální Emu a tu druhou Tony. A mně se na tom líbí jedna věc, psychologicky a hlavně lidsky, že když za ním přišel muž, který měl evidentně problémy s animou, jako pacient, jo. Muž. On jim, já bych tomu řekl, on tomu říkal ještě pacient, pro mě už jsou to třeba klienti, to je jedno. Jo, byl to prostě někdo, kdo k němu přišel a konzultaci měl problémy s animou. Tak on ten Jung by mu asi taky býval mohl říct, no, já vám řeknu, jak to mám zařízený já. A zkuste to taky. No, funguje to výborně. Prostě to nedělal. Jo, on věděl, že tady ta medicína dobře funguje jemu. V jeho životě. A tak, jak si to on jako zařídil. Ale nebyl tak, jako řekl bych, pošetilej. A zároveň právě proto podle mě on se o tom nezmiňuje. Protože to je řešení jeho života. On velmi často říká, já nemůžu přece doporučovat lidem, aby to dělali tak, jak to dělám já, protože to, co funguje mně, proč by to mělo fungovat jim? Jo, to si může myslet jenom člověk, který tak trochu nechápe určitý jako originální řešení, jednotlivý, skutečně jako ty jedinečný řešení. Jo. Proto on prostě nikomu neříkal, zkuste to jako já. Prostě on to takhle zařízený měl, a jak říkám, proto si myslím, že o tom decentně mlčel. Ty to dneska tak krásně. Ale jinak, jako, jinak jsem to taky vypozoroval, že jeho poměrně, ne až překvapivý, to není tak překvapivý množství lidí, který, já jim říkám čmuchalové, který prostě čmuchají, co by kde jako vyčmuchali prostě, jo, pak to tak jako, a já si vždycky, promiňte, ještě řeknu k tomu poslední větu, vždycky mám ten dojem, že když už se někdo vyjadřuje kriticky, jako k někomu jinému, tak mě nesmírně zajímají tyhle ty věci, ale obvykle si dávám pozor na to, jestli ten, kdo se k tomu vyjadřuje, jestli alespoň dosahuje úrovně toho, ke komu, ne, já to nemyslím na vás, jo, já to vůbec ne, ale jestli, protože já spíš teď mluvím o té čmuchalské literatuře, jo, který jsou mraky. Já tomu tak říkám, jo, já teď mluvím za sebe, jo, nemusíte s tím souhlasit. Tak vždycky se pokouším se jako nějak udělat si nějaký názor na to, jestli ten, kdo se k tomu vyjadřuje, aspoň jako má tu úroveň toho rozhledu, kterou má ten, o kom on se vyjadřuje. No, protože jinak se přiznám, že mě to fakt nezajímá. No já se nemůžu pomoct, a mi to přijde teda, jak jsi říkal, že to, ne, že to právě by bylo pošetilý a že to není podle vás, tak já si myslím, že to trošku je. Ale ptala jsem se na ní proto, že mě přijde taková zastrčená, že jako teda po týto nevím nic skoro, to jako jsem, vím, že jsem nějakou odbohá až v té ve stáří, jo. Ale že tahle ta potom psychiatrině, která pak umřela, že jo. Došíleně, no. Blbě, no. Takže vlastně taková je zapadnutá a že ona strašně ovlivnila ten jeho život a to jeho dílo a i Freudovo a že se to prostě strašně jako neříká a
nevím proč, prostě se to neříká, protože právě mně to připadá, že to je tím, že by se právě muselo říct, jako jak to bylo. Já nevím, já si tímhle tím skutečně nejsem jistý. Vím jenom, že on, já jsem četl jeho jako dopisy a on se tam o ní zmiňuje, myslím, jenom jednou, kde někdo říká, jestli náhodou s tou Sabinou se třeba ještě nějak nepotkal, nebo slyšel jsem, že jste se potkal znovu se Sabinou, jaký jste z toho měl pocit, a on říká, úžasný, je stále natolik animou, jak je to jenom v lidských silách možné. Takže jsi to tak vnímal, teda on. Takhle to napsal. Není to tak, ještě jenom, jestli se můžu zeptat, že vlastně po jeho smrti, že jo, nějaká ta rodina a tak vydali, že jo, ty jeho spisy, ten tý Červený knize, že jo. Já jsem ji teďka začala číst, jsem teprve na začátku toho Junga. A jestli on vůbec se o těch věcech, o těch ženských, jak zmiňoval v těch knihách jako veřejně, třeba se o nich zmiňovat nechtěl a měl k tomu svý důvody. On nepíše ani o svý ženě, ani o svých dětech, prostě tohle považoval za věc, která je jeho a je soukromá. Občas se někde o něčem jako zmíní, ale obvykle prostě se střeží tuhle tu věc. Jako, že ta se prostě týká, to je jeho věc. Protože oni vlastně docela dlouho lavírovali o tom, když po jeho smrti, dokud on byl naživu, že vůbec, že se ta Červená kniha dostala vlastně na veřejnost, že jo? A to bylo to docela dlouho, než i toho příbuzenstvo, všichni k tomu dali souhlas. Mm-hmm. Takže to vůbec jako na veřejnost taky vít nemuselo, že jo? No, jasně, oni, pokud vím, tak hlavní důvod byl ten, aby to právě se toho nezmocnil někdo jiný a nevydal to, řekněme, jako na úrovni Blesku. Mm-hmm. No, tak raději si řekli, když to teda jako dřív nebo později, to asi stejně ty lidi budou chtít. A ono tam je, podle mě, jeden z hlavních důvodů je ten, že to vědomí těch lidí se dneska opravdu jako posouvá, alespoň v nějaký určitý míře. Takže asi přibývá lidí, kteří to fakt jako můžou pochopit, aspoň trochu. Jo, protože jinak ta Červená kniha, to je tak, řekl bych, intimní svědectví a tak jako naprosto jedinečná věc, že už to chce hodně neosobní přístup, aby to vůbec někomu něco fakt dalo. Jo, já nevím, jestli tady je někdo, kdo to zkouší číst, ale to není jako žádná nějaká jako odpočinková literatura. Je to těžký a je třeba se k tomu vracet a mít na to... Já to čtu třikrát několik stránek po sobě a po každý tam objevím najednou něco nového, možná, že budu číst dva roky. Těžko říct, teď jsem na začátku a je to těžký. Ale ono totiž, já si začínám myslet, že ten Jung v určitém smyslu opravdu prožil život v takovém zvláštním omylu, ze kterého se vyléčil asi tak dva roky před smrtí. Jo? Protože on opravdu původně, protože to, nemůže mu to asi nikdo mít za zlý, byl to vlastně vzdělaný člověk a měl takovou tendenci myslet si, že ty vzdělaný lidi mu budou jako líp snad rozumět. Jo? Brali je jako vědce, někoho, kdo zkoumá nějakou materii duševní a jinou. Takže myslel si, že tam najde nějaké porozumění a nějaké dorozumění a celý jeho život byla série frustrací po téhle stránce. Jo? Protože spíš byl jako pranířovaný a spíš lidi hledali právě nějaký. No, jako sympatizoval s tím fašismem, že jo. Pak když prostudujete tu kauzu, jak zjistíte, že to je úplně nesmysl, naprostý nesmysl, jako. On byl prezident analytické společnosti v době, kdy Hitler nastoupil k moci a oni okamžitě začali prostě perzekuovat Židy i v této společnosti. A Jung řekl, já odcházím tady odsud pryč. A oni ho přemlouvali, říkali mu, vy jste aspoň autorita, aspoň osobnost, která snad umožní zaštítit aspoň to, aby ty Němci se nechovali jako úplný prasata. Prosím vás, ještě tady zůstaňte, ještě tady vydržte. A pak někdo se toho chytí a začne říkat, no, on byl jako prezident, jako v době, kdy už tam ten jako Goebbels už tam taky jako byl taky, no. Rozumíte, jo? Jako málo kdo, a to byl celý jeho život byl takovejhle vlastně, takový zvláštní. A já jsem vlastně hrozně rád, že teďka vyšla ta knížka Člověk a jeho symboly, protože ten, jak říkám, ten omyl, kdy ten Jung hledal to porozumění v té, jako řekněme, ne úplně jenom akademické úrovni, ale v té, mezi těma vzdělanýma lidma. A vlastně si myslel, že ty nevzdělaný lidi mu jakoby nerozumějí. Že tomu nemůžou rozumět, že to nemůžou chápat. Tak a
píše o tom dojemném případu, kdy nějaká paní se k němu objednala pomocí snad nějakých, napsala něco někam na nějaký noviny, takovým kostrbatým písmem, jestli by ho nemohla navštívit. No, takže teda jí řekl, že jo, teď viděl, že ona neumí ani pořádně psát a říkal, vy čtete moje knihy. Byl úplně z toho v šoku, že tady nějaká paní, která možná tak podojí kozu, prostě čte jeho knihy, že jo. A ona říkala, já je čtu ty knihy, no, čtu hrozně ráda, jediný knihy, který čtu. A co vám to jako dává? A ona řekla, to je chleba. Jo, takže to byly takové kapičky, přes které to k němu mohlo dojít. A pro mě určitě vrchol byl, a proto doporučuji tu knížku Člověk a jeho symboly, kterou on vlastně v podstatě na ní začal pracovat 2 roky před smrtí svojí. A byla to taková, tam si skoro myslím, že už musel to nějak zrežírovat ten samotný nějaký stvořitel nebo kdo. Poněvadž za Jungem přišel chlap, řekl mu, udělejme rozhovor do televize. Televize, to on jako ďábelský vynález, jo, prostě. Hnus. No dobře, tak jo, tak uděláme rozhovor pro televizi. Tak udělali rozhovor pro televizi. Ku podivu, poměrně dost silný ohlasy na to byly. A za tím redaktorem, který s ním dal ten rozhovor, přišel chlap, který vydával knihy a myslel si, že on se s ním kamarádí, s tím Jungem, když je spolu viděl, že spolu mluví jako na tu kameru. A řekl, prosím vás, vy se znáte s Jungem, jděte za ním, přesvědčte ho, ať napíše knihu pro lidi. Jako pro lidi prostě, jo? Pro lajky. Ne pro psychology, ale pro lajky. No, tak ten za ním šel, že 2 hodiny mu vysvětloval tuto ideu u něj na zahradě v Altánu. Jung ho velice pozorně vyslechl a pak řekl ne. A ten chlap říká, každý, kdo Junga jenom trochu znal, tak věděl, že velice pečlivě promýšlel své rozhodnutí. Ale když řekl ne, tak to bývalo definitivní. To bývalo vlastně definitivní. No, takže řekl, no, tak to je v háji, tak se nedá nic dělat. Jenže Jung měl pak jednak byl zavalený dopisama od právě jako takovejhle lidí, jakože je to ten chleba. Najednou prostě mraky dopisů mu psal žádný vědce. Normální lidi. Jako, to je zajímavý, co píšete, já to takhle mám, já to takhle prožívám, jo, tohle to takhle mrtvá babička. A tak dále, jo. Jako, najednou viděl, jak ohromné množství lidí oslovil. A jak tomu právě ale rozumějí, jo. A pak měl sen, ve kterém mluví k obrovskému množství lidí. A ty lidi mu rozumějí, nejenom, že jako nesmírně pozorně naslouchají, ale rozumějí tomu, jo. To bylo něco, co on vlastně vůbec asi do té doby nebyl ochotný připustit. A proto řekl, dobře, já tu knihu teda udělám. A proto, že... pardon, pochyboval, jestli není schizofrení. A vím, že to tam popisuje v té červené knize, že ta jeho žena z něj byla nešťastná, že ho viděla na zahradě, jak on rozmlouvá sám se sebou a on si schválně, že ho jakoby vytvářel ty představy i různých těch svých jakoby pacientů a ty obrazy a teď s nima jakoby mluvil. A on vlastně sám neměl jakoby jistotu, jestli je nebo není, že jo. On furt jakoby lavíroval tyhle otázce. No já jsem, tak on, já myslím, že z tohohle pohledu byl vlastně poctivý, protože asi je lepší připustit, že problém je na mojí straně hřiště jako nejprve. A teprve, když jako jsem se ujistil o tom, že opravdu na mojí straně hřiště ten problém není, tak se můžu kouknout z okna. Jo, to si myslím, že to doporučovali už starý Číňani. To je takový postoj, který bychom mohli označit jako zdravý. Ale chtěl jsem jenom ještě tady to doříct, protože mi to přijde fascinující. On teda řekl, dobře, já tu knihu napíšu a tomuhle redaktorovi z té televize řekl, a vy budete tlumočník, mezi, protože on si vybral ještě 4 parťáky, se kterýma jako udělal tu knihu. Údajně na ní pracoval snad ještě 10 dní před smrtí. Na tomhle tom. Ale řekl, věděl, že už to nestihne, takže ještě 4 kolegy vybral, zadal jim témata ke zpracování a tomuhle redaktorovi řekl, a vy budete křižovatka mezi vydavatelstvím a mezi těma autorama. Jo, co neprojde přes vás, nebude existovat. Tak on říkal, já jsem si nejdřív myslel, že to je kompliment, ale pak jsem pochopil, že pro Junga reprezentuju ten naprostý průměr. Průměrně inteligentní, průměrně vzdělaný, průměrně schopný. Takže jako to, čemu budu rozumět já, tomu musí rozumět každý. A pak řekla, když jsem jako tohle pochopil, tak jsem na tom dost bazíroval. Nerozumím, předělat.
proto ta kniha je vlastně skvělá, ale jak říkám, to asi mohlo jemu pomoct tomu Jungovi, aby mohl odejít jako daleko smířenější. Jo, s tím, že, a taky proto, jak říkám, proto to taky vydávají. Protože dneska jsme o pár generací po něm a když se říkalo, že je to psycholog 21. století, tak teď se teprve to začíná naplňovat. Teď teprve se začíná ukazovat, jak on vlastně opravdu je to ten chleba. Jo, že to fakt je něco, nejsou to keci. Já když jsem studoval psychologii, tak jsem tam 8 let poslouchal keci. Někdy i blbý. Ale pro mě je jako dobrý, že to přiznal, protože dobrý psycholog nebo psychiatr musí být trochu jako, aby se právě přiblížil těm lidem, kteří jsou prostě psychiatricky nemocní, tak prostě musí být trochu. No, jako, no tak, to tak je, no a tak to je. Normální člověk to dělá nebude. Normální člověk si otevře opravnu aut. Nebo něco, nebo pekárnu. Mimochodem, zřejmě manželka Junga nikdy nebyla úplně přesvědčená o tom, že on překonal pouze hrdinský stádium. Když se vrátím k tomu Gilgamešovi, když si přečtete jedinou knihu, kterou ona napsala, která se týká svatého grálu, teda která u nás vyšla v češtině, tak tam několikrát zdůrazňuje, že muž, který zůstává pouze hrdinou, se nemůže vyvíjet. A tak zvláštně zaníceně to opakuje. Člověk má až pocit, jakože u oběda se tohle probírat nemohlo, tak aspoň tudy. Pošlu tu zprávu svýmu manželovi. To je vždycky dobrý. Je jenom o to, aby ten message jako dotekl. Tak jo, tak přátelé, já myslím, že pomaličku se nějak naplňuje. Ano? Já jsem se chtěla zeptat, jestli souvisí třeba to, když je nějaký domácí násilí, že se často stane, že ti muži potom vlastně to vytěsnějí ze svého vědomí, že vůbec něco špatného udělali, jestli to souvisí s tím, že právě nechtějí vidět ten svůj stín. Ano, určitě. A jako myslím si, že to je přesně to, co jsem tady říkal, že ten muž nejenom, že nechce vidět svůj stín, ale o to snadněji ho uvidí v té své partnerce. O to snadněji a o to zákonitěji. O to zákonitěji. Já rád vždycky říkám ten příklad, když ke mně přišel ten chlap, o kterém jsme věděli, že bije svou ženu, protože se občas objevovala s monoklem a my jsme jako mu doporučili, teda jí jsme doporučili, ať od něj odejde, což ona velmi dlouhou dobu se toho bála. Takže ho jenom utvrzovala v tom, že teda je ten problém na její straně hřiště. A samozřejmě, že v chvíli, kdy odešla, tak najednou chlap teda usednul ke mně do křesla, že jo. A jeho první věta, na to nikdy nezapomenu, víš, že je můj největší problém. Já už jsem měl představu. Ale mě zajímala ta jeho představa. Tak říkám, to fakt ne. A on řekl, jsem prostě nejlepší. Já jsem říkal, to je velký problém, kamarád. Jsem ti fakt nepomůžu. Ale když takovýhle dítě, tak jako třeba 7-8 letý a má pocit, že i když vyhráli zápas ve fotbale, tak prostě stejně už teď jsou blbý a se jim za to vůbec nemůžou, že vyhráli, může to teď něho. Já bych řekl, že u těch dětských tam se ta psychika hodně ještě vyvíjí. Jo. A tam je možná daleko podstatnější, ani ne tak to, co to dítě, jako s čím přichází to dítě, ale jak na to reaguje to okolí. Protože pokud se z toho může stát problém, tak často právě díky tomu okolí. Jak na to teda má okolí reagovat? Já bych prostě primárně nekladl odpor. Maximálně bych položil otázku, o který bych byl přesvědčený, že to dítě jí porozumí, ale že samo jí ještě neumělo položit. Ale jinak bych ho úplně v klidu nechal v jeho hrdinských představách, protože to je jako kdybyste vlastně v podstatě ve vývoji nějaký larvy, jako by to přerušovala ten vývoj, takže on pak nemůže proběhnout. Jo, když ty rodiče do toho intervenují, říkají, že to tak není, že to je blbost, ať si to uvědomí. Tak už tam kladou pěkně otázky a na příště a kreslej a tak, ale jako
rozhodne, a který odpadí. Jako. To je jasné, každý má svoji roli ve společnosti. Třeba je to budoucí prezident. Ale jako snažím se vám říct, že my velmi často, a právě u dětí děláme tu chybu a u partnerů to děláme ještě mnohem jako častěji, my vůbec nechápeme, že procházíme vývojovýma stádiama. My jsme schopni říct o někom, on je takovej. Kdyby řekl, on teď to má nějak tak, uvidíme, jak dlouho ho to bude bavit. Rádi říkáme, lidi se nemění. Přesně. Jo, v podstatě asi ne. Ale jako v tomhletom smyslu, to by bylo divný, že jo, kdyby člověk nějakým způsobem se prostě nerozvíjel a nevyvíjel. A mohla bych se to ještě přinávazosti tady na tu otázku, jak se ptala paní na to domácí, každá třetí žena na světě, to je docela jako často, jako zažila fyzický násilí, většinou od partnera nebo manžela, což je hodně jako drtivý procento, a takže to znamená, že je hodně chlapů se toho dopouští, proč, jak by se to definovalo, proč ty ženský tak dlouho, proč já potom jezdím na ty, jak oni jsou zmácení a tak dále. A typicky prostě ona s ním žije několik, ne že měsíců, ale mě to děsně vytáčí jako, a já tam nejsem v pozici, že tam s ním můžu psychologicky rozmluvat, takže řeknu tu jednu věc, běžte prostě pryč. Zvlášť, že tam jedu po desátý. A oni to udělají třeba několik let, to je co, jako, že oni nemají, teda nemají asi sebevědomí dobře, ale co nemají, jako nemají ten stín, mají ho, ne? Oni mají tíhu stínu toho muže teda? Ne, já bych řekl, že tam se schází ta právě nejnešťastnější kombinace. Problém to... s otcem a... Ne, já to řeknu na té nejobecnější úrovni, no. Protože potom ale... bychom se mohli bavit o dalších specifikacích, kterých bude mnohem víc. Ale ta nejobecnější úroveň je za A, muž přenáší svůj stín na svoji ženu, za B, žena svůj vlastní problém s, ne, s neintegrovaným animem vlastně vyzařuje do prostoru. Tudíž je to prostě třaskavá kombinace. No, ale že to ženský vydrží těch několik let. Právě proto to tak je, protože to nemají vyřešený s tím animem. Když budou mít integrovanýho anima, aspoň v nějaký míře, tak je to přestane zajímat. Tady, jak říkám, tady je nešťastná kombinace. Jo, jako přišel na to Nobel, no, jak toto jako smíchat dohromady, aby vznikl dynamit, že jo. Trvalo to nějakou dobu, když se říká, že v Číně už to taky věděli, jo. Ale tohle je ta kombinace. Dynamitová prostě, jo. Muž hází svůj stín na svou ženu, žena nemá vyřešený svůj vztah k animovi. Dohromady to nemůže vytvářet nic jiného než tohle. No ale je to časně jako strašně frekventovaný, to mají všichni příběhy, jsou úplně identický, všichni s kterými. Právě proto. A to hodně hodně. Právě proto. Na této úrovni to prostě je takhle, no. A ono totiž nejšílenější vždycky na těchto věcech je... Většina lidí, že je v té úrovni persona s tím a dál bohužel, se nedostanou. Bohužel, no nevím, já neříkám, že se nedostanou dál, nebo nedostanou, ale teda... jasně. Jako když se nad tím člověk zamyslí, jak hluboce sahá jako nevědomost těchto věcí, tak je to teda skutečně děsivý. Velmi děsivý. A myslím si, že pouze díky prozřetelnosti jako tady můžeme existovat. Která je opravdu asi hodně milosrdná a laskavá v tomhle směru. A většinou nám odkrývá jenom tu část toho dramatu, kterou jsme schopní žít. No, jako já jsem zažil pár případů, kdy lidi, nevím proč se jim to stalo, většinou to byly různý důvody, ale najednou, jako kdyby, když to řeknu takhle, ten člověk třeba vidí svět z 5% a to je pro něj snesitelný, a najednou práska má tam 70%, jako ze dne na den. Jo? To je buď okamžitá katastrofa typu smrt, šílenství, blázinec, nebo se začne vraždit. Jo. Bohužel. Ale naštěstí to jsou furt ještě jako, to není ještě furt jako běžný. A 100% je osvícení. Já myslím, že 50 by stačilo. Já bych furt těch 50 nechal tomu, tam tomu. On stejně bude nakonec mít těch 1,50. Vždycky. Myslíš ten... A ten, no víš kterým. Nebudem ho tady jmenovat. Ten, co se ho nebude. Myslíš ten s hlavou na křivo. To je to 1%. Velký šéf, ne? To byl ten film, ne? Když se zamyslel, tak...
Ale on to měl dobrý, když se přestal zamýšlet, tak se mu to srovnalo, že? Tady asi ten případ už je, tady už je to jako vrostlý, tady už je ta zamyšlenost permanentní. Lenos až zamyš. Tak co, přátelé, asi to rozpustíme, ne? Já bych jako... Tady je návrh, kdyby byla teda zájem, taková hudební třešinka. No. Jo, třešinka klidně. Je zájem? Třešně, myslím, dozrávají někdy v červnu, ne? Ale tak, znáš to počasí, všechno chmete teď. A kdo teda se zmocní hudební třešinky? Tady naše slečinka z kuchyňky. Oh. No tak to je úžasné, úžasná myšlenka. Tak já to Tak než to, tak ještě nám ukaž tričko teda, než se slečinka připraví. Tohle tričko stejně nakonec věnuju nějaký ženě, protože já tohle to budu potřeba spíš tady. Moment. Je to tričko s nápisem Den svatého Ignora. A grafik, mně se líbí, co udělal grafik, protože tady kolem toho udělal takový ty ozubený kola, který si myslím, že symbolizují systém. Že ten Den svatého Ignora je jako uvnitř toho systému. A já bych chtěl, aby byl drobným zrnkem písku v perfektně fungujícím systému. Prosím. Tak kam půjdete? Počkej, tak já tady se někam vlezu. Tady můžeš, tady máš. Tak já děkuji, já jako ne, že bych se chtěla vnucovat nějak, ale jedna paní se tady ptala, nevím už, kdo to byl, jakože jestli bude koncert. To bylo. A on to byl omyl, protože on bude za 14 dní, až bude mít Jarda Dušek přednášku nebo setkání prostě a tak to nebudeme hrát ještě se Štěpánem Janouškem, to je trombonista a zpěvák. Ale tak já právě, abych se sem dneska dostal na Pierre, protože už bylo plno, tak jsem jako vzala tady práci. Tak jsem prostě přijela, no a tak prostě, když už jste se ptala, tak klidně něco taková jako reklamu udělám na náš koncert, který bude potom, po tom setkání s Jardou, tak bude i jako takový menší koncert, vyloženě s tím. 28. Jo, to neděla 28. Tak teď jsem zvědavá, jak jako ty moje ruce promáčený budou hrát. Dlouho neskoušela v tomhle stavu. Tak já bych zahrála třeba dvě písničky, prostě na jedný se tak jako rozehraju a druhá mi přijde, že by mohla být i k tématu maličko. A vlastně tahle asi taky, ta je o mojí babičce Heleně. Sushi. Tomu se nevím. Prostě jsem tak hledala, jaká byla, protože jsem ji nepoznala osobně, ale ty kořeny právě, ty... I světlý, i temný, tam myslím sahají hodně k ní. Rozkvědám.
Tak ještě mám jednu? Určitě. Jo, dobře. Jsem vám vzala takhle ten potlesk, vlastně ani nebyl potlesk. Tak to ještě potom, jako udělá to ještě pro pě. Tak já zahraju píseň, která se jmenuje Vesmír, což jsem se uvědomila až před nedávnou dobou, že vlastně je to fakt geniální slovo, že všichni žijeme ve vsi jménem mír. I když to tak občas nevypadá, tak se snažím tohle písně to připomínat. Kořeny vrůstám, to já jsem ten strom. Na listech stopy hejny nesu výživ předků. I jejich jed a z vlastní kůry lék proudí.
jsem světlo i stín. Vím, už vím, jak zní, a taky vím, že vejdeme ve smír. Vím, jsem světlo i stín. Thank you.